nahoru, teď mi se trošku přitáhl, protože přece dal mi tam takový skok, ale že nahoře... Ale že na poslední část, nebo poslední část, na tou hlavní části, kde se rozhodl o to, jestli traktor projede nebo neprojede. Takže stroj popravil z toho vyšší části, samozřejmě bych se projel, protože přece nám to nemůže tak zlomit. Takže zase žádali si ho pomalu nezlomit ho prvů, takže ty některé stroje, které mě musí dělat, jsou vůbec dole jako vybraný. Ale už na konci, to je vedle části sekce, kde čeká přes 30 kg na neolovu. A potom už do žebranky, aby se dostal na další horizont. Thank you.
Poslední branka si dá porce v zadržitých barvách, panosti do Hraduna, Vezmíru Kodavěny, Máme tu vodu asi o pět dní, kde jsme měli, Rychle. Rychle. Já mám vydělaný.